tři rezistory lze ještě zapojit, kromě sériového a paralelního spojení, do trojúhelníka nebo do hvězdy. Trojúhelník. Označujeme písmenem D. Spojení do hvězdy. Označujeme písmenem Y. Někdy se stane, že v zapojení máme rezistory zapojené do trojúhelníka a potřebujeme vypočítat složitější spojení, například takovéto. Jak vidíte, máme zde dva trojúhelníky. Tady a zde. Tento příklad bychom nedokázali pouze sériovým, případně paralelním spojením spočítat. Je nutná takzvaná transfigurace jednoho z trojúhelníků do hvězdy. Takže nakreslíme si základní trojúhelník. Označíme v něm odpory. Nakreslíme si do něj hvězdu. I u ní si označíme odpory, například indexy. Hvězdu potom musíme tedy vypočítat tak, aby výsledná ztráta na těchto odporech byla stejná, jako byla ztráta na odporech trojúhelníka. Počítáme tímto postupem. Odpor hvězdy vypočítáme tak, že se podíváme, které odpory trojúhelníka leží okolo našeho odporu ve hvězdě. Takže okolo odporu RA leží odpor R1 a odpor R3. Tyto dva odpory mezi sebou vynásobíme. A tento součin vydělíme součtem všech tří odporů trojúhelníka. Totéž provedeme pro ostatní dva odpory hvězdy. Takže RB
vypočítáme jako R1 krát R2 děleno součtem všech tří odporů. No a RC vypočítáme jako R2 krát R3 děleno součtem všech tří odporů. Vrátíme se k našemu příkladu a jeden z trojúhelníků si překreslíme do hvězdy. Tím nahradíme tyto tři odpory. Potom toto zapojení nám tedy vyjde v této podobě. Vidíme, že teď máme tyto dva odpory sériově, tyto dva odpory sériově. Jejich výsledným řešením je paralelní spojení dvou odporů. Takže další krok je zapojení dvou paralelních odporů horní větve a spodní větve . Dalším krokem bude výpočet paralelního spojení. Tím dosáhneme celkového odporu zapojení.